Hezký den, přátelé. Rádi bychom se s vámi podělili o další brilliantní kousek informace, kterou jsme přidali na web životbezhranic.cz. Tentokrát v podobě nového článku. S názvem, který je rovnou výzvou. Přestaňte se srovnávat s ostatními, oceňujte. Víte, většina lidí někdy v průběhu života spadne do pasti srovnávání se s ostatními. Mohou nastat dva případy. Buď se nad ostatními navyšují, nebo naopak ve svých vlastních očích prohrávají každou bitvu, kdykoliv se s ostatními srovnají. Respektive, když se srovnávají s životním stylem ostatních, s jejich vystupováním, s tím, kde bydlí, s čím jezdí a podobně. Nutno říct, že ať už se navyšujete nebo ponižujete při srovnávání se s ostatními, nikdy to pro vás neudělá nic dobrého. Místo, abyste rostli a stali se mistry, sami sebe svazujete pocity, jako jsou žárlivost, úzkost, kritika, separace, osamělost. A to nejsou pocity vedoucí k životu bez hranic. Pokud tedy chcete vyrůst, klikněte na odkaz níže pod tímto videem a běžte si přečíst celý článek, kde najdete 4 konkrétní body, jak se srovnáváním ve vašem životě vypořádat. Přeji vám hezký den.